Můžeme jít, už je to dobrý. Zaplať pámu, vždyť bysme to taky ty nevydrželi takhle pět dní plámovat. To není možné. Simonides je k neutahání. No jo, on je taky ve svým živ. Hehe, prkr, kapr, rekapr. Jak děláš? Aha. Kaprcouva. Halo. Dejte mě bombat. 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 Dejte mi bombat. Kaplekne, hele. Kapleka. Te nikdo tady není. Kolik je to hodin, že už odešli? Já nemám hodinky. Kde jsou mé vzácné hodinky? Tady před... Musí... Jsem je ještě prve... Sláva! Mé zlaté hodinky. Mé, oni nejsou zlaté, oni jsou sice... Stříbrné, ale jsou to mé zlaté hodinky. Sláva! Máme hodinky. Tak. A to se oslaví. Zas tady nikdo není. To je nepořádek. Dejte mi něco, pane malýho, taky. Tady nikdo není. Si uděláme něco sami, pane. Udělej si něco, dej si něco v lázinku. Měj rozum. Dáme si prérijní ústřici, neboli prérijoistr, neboli witr de la plata.